Tento díl pořadu sponzorují Salon Prestiž Ostrov, Alžbětiny lázně Karlovy Vary, kadeřnický salon Millennium. Nejste v tom sami. Pořádek dělá přátelé. Marius Pedersen, sponzor pořadu. S námi jste o krok blíž k dokonalosti. Reba, sponzor pořadu. Milé dámy, je tu prosinec a s ním přichází váš oblíbený pořad Tipy, triky, trendy. Já se nacházím v salonu Prestiž, kde už vítám Leničku. Ahoj. Ahoj. A ta nám představí opravdovou bombu. Co to bude? Tak já bych vám chtěla představit bahení zábal. Je to anticitotní ošetření z moře s detoxikačním účinkem. Odstraňuje z těla škodlivé látky, nahromaděnou přebytečnou vodu a napomáhá k zmírnění celulitidy. Jak tedy celá procedura vůbec probíhá? Čím začneme? Takže začneme masáží, kterou uvolníme lymfatický systém, poté vás natřu bahnem a dám do folie. Zabalím do deky a ležíte zhruba 25 minut. Poté, co vás vybalím, se jdete osprchovat a vrátíte se zpátky, já vám udělám relaxační masáž celého těla. Říkali jsme, že ten zábal má detoxikační účinky, co to způsobuje? Tak je to vlastně odvodňování, je to dobré na zmírnění celulitidy, na otoky a ten, kdo chce vlastně zhubnout. Není tam třeba problém, že by ty látky nebo to, co se používá, to bahno, že by třeba bylo agresivní na kůži? Nemůže se třeba stát, že bych měla vyrážku nebo něco podobného? Vůbec ne, veškeré ty látky jsou přírodní. Co na tom ženy nejvíce ocení na tom zábalu? Tak určitě to, že to má efekt proti ukládání tuků, je v tom hnědá, červená a zelená řasa a ta vlastně pomáhá k elasticitě a odbourávání tukových buněk. Celou dobu tu mluvíme o ženách. Dá se říct, že by zábal mohli podstoupit i muži? Určitě mohli, ale preferují to především ženy, kvůli té celulitidě. Kdy to začne být vidět, teda to, že to vlastně země, ty škodlivé látky odešly, voda, kdy to vůbec jakoby pocítím, kdy to uvidím? No tak to je na každém člověku jiný, že to záleží na metabolismu a co pro to člověk dělá. Samozřejmě musí i cvičit, musí dodržovat nějaký ten pitný režim a jídlo je taky důležitý. Kolik bych jich tak měla absolvovat těchto závodů, nebo kolik můžu vůbec? Tak je to neomezený, ale určitě doporučujeme 5 a doporučujeme to taky před liposukcí, což vlastně kvůli té detoxikaci, což napomáhá k odbourování těm tukům. Takže minimálně 5 a znamená to, že třeba dá se třeba říct, že by v určitou denní hodinu to bylo pro mě výhodnější, třeba že bych přišla jako absolvovat třeba ráno nebo večer. Večer přece jenom ty nohy, všechno to tělo reaguje jinak. Dá se třeba říct, že by bylo lepší třeba to absolvovat večer nebo jak? No tak já bych spíš řekla, že to je lepší třeba i ráno, protože je potom po té masáži je taky důležitý být v teple a hned na sebe nepouštět po druhý sprchu. Nemluvili jsme ještě o tom, jestli jsou nějaké kontraindikace tohoto zábalu. Nejsou, zábal může podstoupit každý. Budeme se taky určitě spolu bavit o ceně toho zábalu. Tak jeden zábal stojí 900 korun. Samozřejmě jako u všeho je možné nějaké zvýhodnění tady u vás? Určitě, když si koupíte 5 těch kur, tak 6 je zdarma. Mluvíme o potřebném množství 5, ale myslím si, že to bude asi se odvíjet od toho, jaké má žena problémy, ne? Určitě, jak jsem říkala, jde tam hodně o metabolismus a dodržování pitného režimu. To znamená, když nebudu pít, efekt nebude vůbec žádný. Žádný. Pokud budu absolvovat kůru 5 zábalů, s jakým časovým odstupem bych měla? Tak doporučuji se jednou týdně, ale není to jako omezený. Vlastně jednou týdně je to minimum. Jednou týdně je to minimum, to znamená, že když bych třeba pociťovala na sobě efekt, jako bych to viděla víc, můžu si to třeba znásobit, že bych přišla dvakrát v týdnu. Určitě, není to omezený. Po těch 5 kůrách, když už bude třeba nějaký efekt, že vlastně ta třeba celulitida se zmírní nebo odstraní, za jak dlouho bych měla přijít, aby ten efekt vlastně mi vydržel co nejdéle? Tak pak stačí udržovací za 14 dní, za měsíce, taky podle zákaznice. Milé dámy, teď už vám nezbývá nic jiného, než na zábal dorazit, protože co si budeme nalhávat, s pomerančovou kůží bojujeme všechny.
Milé dámy, pomaličku jsme se přesunuli do Alžbětiných lázní, kde nás už čeká paní doktorka Maulenová. Dobrý den, paní doktorko. Dobrý den. A vy máte vlastně od listopadu akci. Můžeme našim divákům přiblížit jakou? Tato akce trvá již vlastně sedmý ročník, nebo správně to sedmý ročník akce, a každý rok na podzim zhruba od listopadu s krátkým přerušením přes vánoční svátky trvá až do března. A v tuto dobu máme na vybrané procedury poměrně výrazné slevy. Mm-hmm. To znamená, že teda veřejnost sem přijde a vybírá si z těch procedur, které možná nejsou tak dostupné jako během vlastně celého. To je vlastně účel celé té akce, abychom umožnili i těm, kteří mají třeba hlouběji do kapsy, nebo kteří by se neodvážili během sezony, kdy je tady i plno cizojazyčních klientů, aby se prostě nebáli přijít, koupili si proceduru a pokud s ní budou spokojení a budou se nám vracet, tak to je vlastně cíl celé té naší akce a bude nás to moc těšit. A my vybereme pro naše diváky a divačky jakou proceduru, kterou bychom jim chtěli představit jako první? Já myslím, že bychom měli vybrat takovou, která vychází z přírodních zdrojů a my v podstatě tady využíváme dva přírodní zdroje. Jedním z nich je vřídelní voda, místní samozřejmě karlovarská, a tím druhým zdrojem je rašelina. Obě tyto procedury jsou velmi příjemné, můžeme třeba začít rašelinou, zvlášť nyní v tomto sichravém nevlídném počasí je to příjemné ohřátí. Tato procedura je buď to ve formě částečného rašelinového zábalu a tam ta aplikace vlastně nemusí být s doporučením lékaře, čili si ji může kdokoliv koupit, s tím, že je informován o tom, že není samozřejmě vhodná pro těžce nemocné pacienty, ale já myslím, že děvčata na pokladnách dostatečně informují a dostanou i písemné informace. Takže tato procedura se dává jako částečná na páteř a může se k tomu vybrat ještě další lokalita, třeba kolena nebo jiné klouby. A pak je další forma, a to je celkový rašelinový zábal. Tam už je to větší náročnost samozřejmě na organismus, tam už je potřeba lékařského doporučení. To znamená, když se rozhodnu pro tu rašelinu malou, můžu ji absolvovat, prostě jenom přijdu a objednám si, řeknu si toho, že vlastně tu kuru chci absolvovat, ale co když se rozhodnu pro tu větší rašelinový, nebo ten větší rašelinový zábal, můžu to lékařské vyšetření absolvovat tady, nebo musím už přijít s lékařským vyšetřením? Je to možné absolvovat i tady. Takže a nějaké objednání nebo něco je potřeba? Je. A jak to vypadá, když přijdu, za jak dlouho se třeba dostanu na řadu? To asi se nedá dost dobře říct, ale zpravidla i ten den. Ale je to samozřejmě lepší si to udělat v nějakém předstihu, aby to nebyl stres. Jak samotná ta vlastně procedura, jak trvá, a pojďme se taky trošičku podívat na její cenu. Rašelinový zábal částečný i celkový trvá 20 minut, je to dostatečně dlouhá doba. Rašelina je nejlepším nosičem tepla, takže vlastně to teplo se prakticky vlastně po celou dobu nestrácí a zůstává při té zahajující teplotě. A následuje, tam zvlášť u rašeliny musí být důkladné omytí, protože tam opravdu ulpívá, ale ono je to na druhou stranu i příznivé v tom, že vlastně i všechny ty látky minerální z rašeliny se vstřebávají do kůže a ještě nějakou dobu působí vlastně tímhletím mechanismem. Takže po omytí, po osprchování následuje potom ještě 10-minutový zábal suchý, což znamená v podstatě odpočinek na lůžku. To tam musí být, protože ta procedura je taková docela teplně náročnější a určitě by nebylo dobré vstát a honem běžet zase jinam. Půjdu na rašelinu, musím přijít nějak vybavená, ručník, župan, cokoliv, musím s sebou něco mít? Nepotřebujete nic, všechno od nás dostáváte, prostě radlo, všechno, takže tam vlastně ani i to osprchování, nic prostě nepotřebujete. Dobře, super, to se mi moc líbí. A co dalšího mi nabídnete, co tady vypíchneme? Já si myslím, že určitě naše vřídelní voda je úžasná, samozřejmě je úžasná k pitné kůře, což bohužel mnoho lidí teda nevyužívá a je to velká škoda. Možná jenom tak za zmínku stojí, že tady se vlastně můžou koupit i předpis pitné kůry. Myslím, že to cenově taky není nějaká závratná záležitost a dozví se, jak vlastně správně tu naší vřídelní vodu pít, aby z toho byla vlastně léčebná procedura v trvání 3 až 4 týdnů. My v podstatě využíváme vřídelní vodu, která se napouští do krásných historických van.
a je, tam jsou různé možnosti, konkrétně u perličkové je sycená z perličkového roštu, v podstatě jsou to takové malé vzduchové bublinky, které po celou dobu vlastně se vytváří a tím se docílí takové jakoby mikromasáže kůže, což je vlastně velmi příjemný efekt lokální na tu kůži, hezky se prokrví vlastně kůže pod koží, svaly, ale zároveň je to velmi relaxační, je to velmi taková uklidňující procedura, takže ta určitě se hodí pro ženy středního věku. Ta perličková koupel trvá zhruba 15 minut a právě tam do ní můžeme i přidávat různé přísady. Tu záleží potom, to už je vlastně jakoby přísadová koupel, ale princip zůstává stejný. Je tam vlastně vřídelní voda s bublinkami a do toho se přidávají přísady typu třeba máty, levandule, takové citrusové, což může zase ještě zlepšit ten efekt třeba relaxační a podobně. I tady můžeme změnit čas, jak dlouho absolvujeme? 15 minut je dostatečný, ona ta koupel potom samozřejmě trošku chladne a cena je 180 korun. No tak to je vynikající. A myslím si, že tím tu nekončíme, jsou tu ještě další zajímavé věci, pojďme vyzdvihnout. Mně se strašně líbí bazén a to, co je třeba v jeho blízkosti. Já myslím, že náš bazén je koncipován jako vlastně bazénový komplex, že to není jenom o tom si zaplavat, ale užít si tam vlastně za vlastně 100 korun 90-minutového pobytu v bazénu, který má v sobě ještě relaxační bazén, potom má ještě whirlpool, pak je tam brouzdaliště pro děti, což ocení zvláště tedy rodiny s malými dětmi. A potom tam máme zvlášť pro pány a zvlášť pro dámy páru a saunu. A to myslím, že je hodně přínosné. Spousta dam nemá prostě rádo ty společné sauny. Kromě toho je tam příjemný fresh bar, kde se mohou občerstvit. A ještě kromě toho tam je možnost si zakoupit 3 procedury. Není to součástí bazénového komplexu, musí se to tedy kupovat zvlášť, ale je to infrasauna, která je obzvlášť výborná v tomto počasí a je to takové důkladné prohřátí bez toho, aniž by teplota v té sauně dosahovala tak vysokých stupňů, jako je třeba v klasické sauně. Takže to vydrží i lidi, kteří nemají rádi tu klasickou saunu. A co je zajímavé, tam se dá i účinně hubnout, což mě samotnou překvapilo, ale je tam velký energetický výdaj, takže to doporučujeme i dávám jako takový ten komplex na hubnutí. A zvlášť pro dámy, tam ještě máme dvě báječné procedury. Lymfodrenáž přístrojovou, hodinovou nebo tak 50-minutovou, abych byla přesná. A potom je to ještě vakuum. To je v poslední době velmi účinná a oblíbená metoda, jak se zbavit aktivním způsobem, to se mi na té proceduře líbí, že to není nic pasivního, ale aktivně, jak se zbavovat těch takzvaných dámských tuků a celulitidy. A to myslím, že je velmi, velmi teda docela aktuální věc. Jo. Tak to je teda opravdu, opravdu vynikající. Já si myslím, že bychom si mohli povídat ještě dlouho, že opravdu nabídka je veliká, ale přeci jenom, budou sem chtít zavítat vlastně rodiny s dětmi, dámy společně, kde najdou vaši nabídku, kde se mohou k tomu dopátrat, jak kdy máte otevřeno a kde mohou hledat? Ono prakticky, my máme otevřeno každý den. Samozřejmě jsou tam časové nuance, ale určitě je nejjednodušší způsob na webových stránkách. To znamená na www.spa5.cz a nebo přímo si přijít sem k nám, ať už do recepce, která je otevřena spolu s provozem Solné jeskyně až do večera, a nebo na pokladny, které jsou zhruba do 17 hodin v pracovní dny otevřené. No ne, dámy, slyšeli jste to. Nabídka je tu opravdu veliká a v tomto chmurném počasí se nabízí plněji využít. Právě jsme se přesunuli do Milénia, kde nám Mirka představí novodobou péči o vlasy. Ahoj. Ahoj. Co to bude, co dneska uvidíme? Jedná se o keratinové ošetření vlasů bez formaldehydu. Je to vlastně novinka na trhu v péči o vlasy. Mm-hmm. Co si mám pod tím představit? Brazilské ošetření vlasů, co? Jedná se vlastně o brazilský keratin. Je to proces, při kterým se keratin zažehluje do vlasů. Keratin je vlastně hlavní stavbou vlasů, ale působením barvení a fénování a celkově úpravou vlasů se o ten keratin připravujeme. A proto nám vlastně přišla na trh tahle novinka, která nám ten keratin dodá zpátky do vlasů. A jde hlavně, jeho největší výhodou je, že v těch vlasech vydrží až 4 měsíce. Mm, když ho vlastně jakoby tam zažehlíme, to znamená, že já uvidím tu změnu úplně hned?
Okamžitě. Okamžitá změna. A jak dlouho to trvá, to ošetření? Ten proces trvá asi 2,5 hodiny, ale Beox vlastně, nebo tenhle keratin oproti jiným keratinům má tu výhodu, že tam nevzniká vůbec žádný omezení. Na trhu je spousta keratinových ošetření, který vydrží měsíc, měsíc a půl, 2 měsíce, ale tenhle keratin vydrží až 4 měsíce ve vlasech, pak se vlastně by se měl aplikovat znovu. A ještě je tam jeho obrovská výhoda, že na konci tohohle ošetření se nanáší speciální kůra, která nám ho uzavře ve vlasech a tím pádem nevzniká omezení v tom smyslu, my si můžeme upravovat vlasy, jak jsme zvyklí, můžeme si je dát do gumičky, můžeme si dát tu židlo a spoustu jiných stylingových přípravků, jak jsme zvyklí, což u jiných keratinů není možné. A co barvení? Barvení tam je specifikováno, že se může buď týden před, anebo týden po. Mm-hmm. Než přijdu s vlasy, musíme je nejdřív nějak upravit, nebo co? Vůbec nic. Před keratinovým ošetřením se vlasy musí umýt speciálním šamponem, který nám ten vlas otevře, odstraní z něj všechny částečky, které by nám bránily ve vstupu keratinu do vlasu. Tím se to umyje a pak se nanáší keratin. Mm-hmm. Dílka vlasů je rozhodující, není rozhodující? No, je lepší, aby měl vlas aspoň dílku tak 10 cm, aby se mohlo zažehlit, protože se to zažehluje zvláštním způsobem, ale jinak je to pro absolutně všechny typy vlasů. Jde o to, že ve finále přichází taková velká úleva při úpravě. Tam prakticky dochází k tomu, že se nemusí ty zákaznice skoro vůbec žehlit, už protože dochází k částečnému vyhlazení, částečnému narovnání, ale zároveň zákaznice, který mají vlnitý vlasy a nechtějí o tu vlnitost přijít, tak oni nepřijdou, ale získají ty vlasy lesk a ty vlny jsou plastičtější. Mm-hmm. Musím se o ty vlasy třeba nějak jinak starat, používat jiný šampon, nějaká tu židla nebo něco, nějakou zvláštní péči ty vlasy? Vyžaduje to šampon, který v sobě neobsahuje sůl, hydroxid sodný. Nejde o to, že by se ten keratin z těch vlasů ztratil, ale rychleji se vymývá, takže by potom mohlo dojít k tomu, že se ten keratin vymeje ne až po 4 měsících, ale třeba po 2 měsících. Ale firma Beox má přímo šampony a kondicionéry bez hydroxidu sodného, anebo existuje i od firmy Schwarzkopf, který vlastně v sobě neobsahuje tuhle tu sůl, která by to vymývala. Tohle všechno je u vás tady k dostání. Ano. A musíme taky říct důležitou otázku, jak to vypadá s cenou. Keratinové ošetření úplně prvotní, když přijde ta klientka úplně poprvé, tak vychází na 2,5 tisíce, ale jde o to, že vlastně ta zákaznice odchází domů se šampónem a s kondicionérem právě téhle řady, aby si mohla doma ty vlasy ošetřit těmato přípravkama. Ale liší se to potom délkou vlasů, takže ta cena se pohybuje od 1500 až třeba 3000, pokud jsou hodně dlouhý vlasy. Mm-hmm. Musím se třeba o ty vlasy starat, třeba tam se na to. Klasicky si meju hlavou 2x týdně. Bude tahle ta péče vyžadovat třeba častější mytí, anebo možná se mi i ten termín mezi mytím natáhne? Může se i natáhnout, může se i zkrátit, ale mastivost vlasů, ta se odvíjí od toho, i od počasí, od toho, jestli si vlasy častěji pročesávám, nebo jestli si je učešu, dám do culíku. Takže tam vůbec nevzniká to, že by se ty vlasy najednou extrémně začaly mastit, anebo se přestaly mastit úplně, tam jako na to nemá vůbec vliv. Mm, takže pro muže asi budeme říkat, že tahle ta procedura asi nemá žádný význam. Pro muže, který mají delší vlasy a chtějí je mít krásně ošetřený a lesklý, tak ano. Ale pokud to jsou krátké vlasy, tak ne. Prakticky po asi 2,5 až 3 hodinách, kdy jsme zažehlovali keratin do vlasů a různě profoukávali, nanášeli masku, můžete vidět, že vlasy jsou, aniž bychom používali tu židlo, aniž bychom při konečné úpravě používali jakýkoliv jiný lesky. Vlasy jsou krásně heboučký, lesklý, a měkoučký až do konců a vůbec jsme nepoužívali žehlení a ty vlasy jsou nádherně lesklý a hebký. Já jsem toho zářným důkazem, vlasy jsou opravdu perfektní. Vemte si inspiraci z našich reportáží a já se s vámi v únoru opět těším na viděnou. Nejste v tom sami. Pořádek dělá přátelé. Marius Pedersen, sponzor pořadu. S námi jste o krok blíž k dokonalosti. Reba, sponzor pořadu. Tento díl pořadu sponzorují
Salon Prestiž Ostrov, Alžbětiny Lázně Karlovy Vary, Kadeřnický salon Millennium.